Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás na věšteckém polštáři. A dneska netradičně. Mám tady připravený takový adventní kalendář, dostal jsem ho jako dáreček. A je tady z nějakého důvodu. Ten důvod mám a vlastně můžu prozradit hned. Protože my spolu během adventu na YouTube kanálu otevřeme 24 pomyslných čokoládíček. Říkám pomyslných, protože ani ten adventní kalendář není čokoládíčkový. Překvapivě je plný želé. A dostal jsem ho, tak asi jsem ho měl dostat. Já miluju čokoládičkový adventní kalendáře. Ale u nás v krámě ho nemají a kamarád mi přivez z Prahy tenhle ten. A pak jsme zjistili, že je to želé. No nicméně, a mám ho tady, protože vlastně my spolu na YouTube kanále otevřeme 24 překvapení a během adventu. A vlastně do 24. budeme pořád něco na YouTube kanále otvírat. Tadyhle je nějaký váleček pověšený 24. Možná, že dneska bude pořád delší. Já nebudu točit, spěchat s jeho natáčením. Chci všechno říct, co chci říct. Protože zítra se setkáme v milosti a tam bych chtěl se soustředit na výklad a tady mi přijde, že se můžu jako rozpovídat. Takže i do popisku tohoto videa dám vlastně adventní kalendář. No, tak abych se už snad dostal k tomu, co chci říct. Mám tady diář, já jsem tam přátel teď zalepoval všechno, co nemáte vidět, jako třeba vaše data, jako co mám objednaný, nebo co máte objednaný jako výklady, ale nechtěl jsem mi to přepisovat na papír, jo, to, co mám vlastně v plánu. A nakonec jsem si říkal, jo, kdybys to přepsal rovnou, udělal bys to, měl bys to jednodušší. Tak já si otevřu diář. A já si otevřu tam, kde jsme dneska. My jsme dneska na věšteckém polštáři. A na věšteckém polštáři vám představuji právě ten adventní kalendář. No a my se podíváme na co? My se podíváme na to, že zítra máme milost. Myslel jsem původně, že vám tam dám info k adventu. A v sobotu do Patronum přijde Party and Friends. No a první adventní okénko, tady máme brusličky a v brusličkách se skrývá o první adventní neděli audiokniha Besame Mucho, která se objeví v 19.30. No, takže to je první. Možná jste už slyšeli, jo, co ten příběh. Možná jste si i tu knihu ode mě koupili, konec konců. Možná, že jste ji ale neslyšeli. Takže by vám mohla udělat radost. A já ten příběh mám moc rád, je to moje srdcová záležitost, je to první věc, kterou jsem vlastně napsal. A protože jsem rušil kanál Svět poslední noci Radžníše Pranapaty, tak mi přišlo, že mám některé videa z toho kanálu přesunout sem. A vlastně i to vidím jako všechny barvy života Radžníše Pranapaty. Jo. Nejenom karty, nejenom vykládání, ale prostě to, co mi chodí jinak, jako jiná moje tvorba. Takže jako takový první adventní dáreček máte právě to Besame Mucho. No, k němu si vytáhneme kartičku. To bude dneska dlouhý video. Do boje! Možná vám to pomůže nastartovat nějaký boj. Jakože vám to dá energii zabojovat. Konec konců, že jo, Benjamin v tom příběhu bojuje jako o svoje přání, dá do toho všechno a vo všechno vlastně pak taky, nebo o velkou cenu za to vlastně zaplatí. Tak o ten příběh vlastně je. No,
jdeme dál. Teď nastává ten zlomový moment, že 2. prosince měla být původně náhodná věžba. Ne, všechny ty pořady, které měly být posunuty na nový rok, jakože v novém roce se tadyhle jako naváže a tam budeme pokračovat. Ale vy si otevřete čokoládičku číslo 2 a hledejte se mnou 2. Vy jste ji možná už našli, a ne tady. My máme, že vytáhneme šuplíček a tam máme, z čeho máš těžkou hlavu, proč? Tak jako 2. čokoládička je tady výklad na 12 měsíců. Takže výklad na 12 měsíců vám může pomoct pročistit tu hlavu. Jakože něco vám v ní leží. No, a protože to je výklad na 12 měsíců, tak... tak co? Tak si můžete pourovnat myšlenky, jako o čem ten nadcházející rok bude. Je to obecný výklad. A samozřejmě, tak jak se budete potkávat s těmi čokoládičkami, tak vždycky v popisku toho videa bude odkaz přímo na ten druh výkladu, který je možné objednat. Problém malinký máte v tom, že tuto neděli, co znamená kdy? Já se podívám tady prvního čeho? Prosince. Je vlastně poslední den, kdy si můžete u mě objednat výklad a kdy budete mít jistotu, že ho obdržíte před Vánoci, jo, takže potom vlastně pouze je možný si objednat výklad, ale budete ho mít vypracovaný až po mé zimní dovolené. Ježíš, to jsem to tady nějak zakomplikoval, pojďme dál, aby jsme se dostali dál. Takže první čokoládička, bez samému čo, 2. výklad na 12 měsíců, 3. máme hvězdičku. A hvězdička, tvůj život je požehnáním pro 2. A máme tady 1 až 3 dotazy. No možná, že se vám tam něco v tom duchu vyvrbí. 1 až 3 dotazy. No nevím, co položíte za otázku. Soused začal vrtat, tak doufám, že to bude tak hlasitý, že to uslyšíte všichni. 4. čokoládička, 2 autíčka. Co poví cikánské karty? K čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví? No možná, že se tam dozvíte něco, co už víte. Možná, jo? Ty jo, jak mám dávat ty kartičky? Oni jsou velký. Abych nezakrýval ty jiný čísla. Abych pak zjistil, kde jsou další. Tak. No. A nastává moment takového jako dilematu, jo? Protože tušitel, že jo? Tušitel, to je vždycky, na co čekáte. Takže tušitel, jako klasický pořád, se objeví 5. Tady máme co? Takovou vlnku modrou. 5. Je čas vykonat nejdelší cestu tvého života, což je kartička, která se týká ale čokoládičky. Takže souběžně s tím půjde výklad na 12 měsíců. Takže nejdřív se hadonoši podívají na hadonoše a ostatní, protože hadonoš se jich netýká, se podívají na výklad na 12 měsíců a hadonoši si ho poslechnou potom. Doufám, že jsem to teď všechno řekl správně. Jo, takhle, my jsme už tady výklad na 12 měsíců měli. No takže nic. Počkejte, to je nějaký divný, to jsem si nějak blbě zapsal. Výklad na 12 měsíců. To musí být jinak. Tam musí být něco jiného. Co si tady radně špatně napsal do toho svého diáře? Já to povím. Hned vám to povím. Já už asi tuším, kde jsem totiž udělal chybu. Ha, ha, ha. Tak, kde pak Radžníš udělal chybu? Bum, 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 kde pak ji udělal? Obsáhlý výklad na jednu otázku tam je. Takže tady to hned takhle škrtám. Hned si to přepíšu. Obsáhlý výklad na jednu
otázku. No vidíte, jak se to ještě tvoří. A tohle tady není, protože tam máme něco jiného. Tak. Takže tak. Takže pátýho je čas vykonat nejdelší cestu tvého života. Souvisí s nějakou jednou otázkou, kterou máte, nebo budete mít ve svý hlavě. Tak. Šestý okýnko. Tady. Udělat další chybný krok může být tvá nejlepší volba. Abyste ho neudělali, máte tady siderické tarotskopy na rok 2020, co znamená, objeví se tarotskopy, ty jsou tady pod šestým okýnkem, abyste neudělali žádný chybný krok. Sedmýho. A kde pak máme sedmý okýnko? Tamhle nahoře. Vrtok znamená, že ti něco chybí, asi to potřebujete zjistit a proto dostáváte výklad 10 otázek, 10 odpovědí, jo, pod tím okýnkem. Osmá čokoládička, to je tady. Tvůj život se zbouřil pro té nejvyšší dobro, což je vlastně přesné, protože to vystihuje druhou audioknihu na druhou adventní neděli. A tam se potkáte s novým Jeffem Buckley. Takže to je taková jako lekce, kterou si z té knihy máte vzít. Možná, že pokud máte pocit, že se vám život zbouřil, poslechněte si tuhle knihu a až si ji vyslechnete, tak zjistíte, že třeba tak hrozný to ve vašem případě není, že ten Pavel to tam to řeší nějak mnohem víc. Tak devátý okýnko máme tady. S někým zápasíš, ale ten druhý to není a proto tu dostáváte dopodrobna rozeberu váš vztah. Takže devátá čokoládička je výklad na vztah, takže si nějaký jeden vyberete. Desátý okénko přinese patronům kudykam, to je jasný. A vám desátá čokoládička, tady máme hvězdu. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Happy karty, tři karty, tři rady. To vás tam čeká, jo. Tak, to je výkladů, co? Stejně čekali, já taky ne. Já vám totiž řeknu, já jsem to nečekal, protože já jsem chtěl adventní kalendář, jo. Ale nemohl jsem to jako vymyslet a včera jsem tady seděl asi 2 hodiny nad velkou knihou zasvěcení a kalibroval jsem ji celou. A prošlo přeze mě neuvěřitelné množství energie a ještě dneska to pokračuje a úplně se přeze mě valí jako andělská energie, tu tam cítím úplně hodně. A s ním mě to vedlo jako k tomu prošťourat jako starý videovýklady. A pozor, tyhle ty videovýklady, to nejsou žádné novinky, to jsou videovýklady, kteří málo z vás, velmi málo z vás vidělo, a protože nebyli na hlavním YouTube kanále. A mě prostě to vedlo k tomu, ta energie, abych tohle to všechno vyšťáral, všechny ty výklady, kde třeba ještě vykládám starotem keltských draků, jo. A já když jsem si ten jeden poslech, já jsem říkal, tyjo, to sedí jak prdel na nočník. No takže mě to uvěloženě vedlo k tomu to vytáhnout a připravit z toho ten adventní kalendář. 11. okýnko. Hledáte se mnou, nebo to necháváte všechno na mě? Kde je 11. okýnko? Tady. Nějaká schránka, jako maximalizuj své výnosy. No, což je zajímavý, protože tady máme happy karty 3 vdovy, což je jako co máte opustit, takže možná máte maximalizovat své výkony tím, že výnosy, pardon, možná i výkony tím, že něco opustíte. Pak tu máme dalšího tušitele, 12. den, kde je ten váleček. Jsi bolest. A nicméně to se týká hlavně toho, co se skrývá pod tím. A 12. čokoládička jsou vhledy do minulých životů, takže tam možná někdo uvolní nějakou bolest u těch vhledů. No tak jak vidíte, je to velmi zajímavý. Tak, 13. čokoládička. 13. čokoládička je celkem jasná. To je
Tady jsou ty hvězdičky, no ne, aby. Co ti druzí mohou dát jako téma. A máme tady siderické kompasy na leden. Takže tady vlastně vám přijde další bunch of information. 14. okýnečko. Máme tady s tím koláčkem. To je vlastně taky to lidecký s tou marmeládičkou. No to jsem zvědavý, co tam bude za želé. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. A no jasně. A tady máme čokoládičku. Bylo, je a bude. Jakože happy karty zase. 15. čokoládička, 3. adventní neděle, je velká premiéra audioknihy, kterou jsem natáčel před několika dny, kterou jsem dodělal a teď, kdybyste mě zabili, tak nevidím 15. A tady 15. Nauč se určité činnosti a řádu. No, a máme tady přízraky z Umagu. Nauč se určité činnosti a řádu. No a tam je postava Celestýny. A ta tam všechny péruje. Nebo ta péruje toho Stana. Ale přitom ten Stan má taky jako řád. Jenom není tak zjevný. No, možná vás to má něčem naučit. No, a hledejte inspiraci v tom příběhu. Je to završení té řady audioknih. Tím mám vlastně zpracované všechny ty počiny, se čas říct novelistické počiny. Jdeme dál, 14. okýnko, 16. okýnko, tady máme, jo, takže to je jasný poselství, jasně, že jo, už si zažil pát na úplný, no jo, už jsem ho zažil. A máme tady happy karty, výhled na 3 měsíce, takže tam si asi někdo bude potřebovat něco ještě ujasnit v tom, jako co ho čeká. Jo, a ty informace cítím, že se budou skládat do velkého obrazu, takže vám se tady vlastně může poskládat obraz. A mně se moc líbilo, jak někdo teď říkal, mojí trubkou mi přišlo, někdo to psal do komentářů, jestli Cobra Smile nebo někdo takovej uživatel, mojí trubkou mi přišlo, a to je důležité, když se vám skládá ten obraz, když posloucháte všechny ty výklady, tak vám trubkou, vaší vlastní trubkou chodí spoustu informací k tomu, co slyšíte ode mě, a vám se to skládá v unikátní obraz. Jako. Takže myslím si, že si poskládáte docela zajímavý obrázek před Vánoci. No a pak 17. okýnko máme sny ti berou sílu a osobní kompas. A on je to vlastně jako speciální vydání jako siderického kompasu de facto, jo? Ale je to vedený jako osobní kompas. Takže to bude takovej... prostě si na to počkejte. 18. 18. okýnko máme tady. Mrknutím oka nezískáš nic a asi si potřebujete tedy porovnat 5 svých vztahů, protože zde přijde vějíř 5 vztahů jako takový výklad. No a pak máme 19. okénko. Sdílej svou bolest s druhými. A tady je výklad 12, velká 12, 12 hvězd, 12 poselství. Blížíme se ke konci. Nicméně, Jo tak. Já jsem vám říkal tušitele střelce na jiný den. Já tady mám totiž, přátelé, zmatek v tom diáři. A tady teď přijde tušitel pro střelce. Teď, 20. prosince. Ale já ho mám v diáři poznamenaný ještě jednou, že ho mám točit, že si ho mám předtočit, protože tadyhle už mám pak YouTube dovolenou. Takže tady pak už sedět nebudu a střelcům naskočí 20. prosince, i když už budu mít dovolenou, jo, kterou mám já oficiálně od 20. prosince. YouTube dovolená byla doteďka vždycky od 15. ale letos mi přišel ten adventní kalendář. Takže tím se jako YouTube dovolená posouvá. Ježíš, to je komplikovaný, radžnější. Takže ještě jednou, 20. střelci, tušitel. Patronům přijde cestopis a 12.
20. okénko, to je tady ta ručka, klíčem je pohyb, no jasně, protože tady máme co? Velká dvanáctka, tvá cesta následujícím rokem. No není to zajímavý, jak se to pěkně skládá. 21. okýnko. 21. tadyhle nahoře, pod tou vánočkou. Co kdybys už nedošel ke svému cíli? A s tím vám tady přijdou, no taky přijde velká dvanáctka, citový propady. Citový propady. 22. obnovená premiéra Babičky, mého krátkého filmu z roku 2002. Představ si, že nikdo nevidí tvou bolest, by tě očividná, co uděláš. No přesně, to je o té babičce. To je přesný. I o tom vnukovi vlastně, oni to tam mají oba. Takže 4. adventní neděle, Babička, velmi smutný příběh, nicméně brána do tmy, že v siderických kompasech, takže to byla ta původní inspirace. No jasně, soused nám to tady odklep. 23. čokoládička, tadyhle máme Čerta a Mikuláše, kde je anděl? Je někde ve spod? Ale oni ho někde asi zapomněli. 23. prosince. Před tebou se otevírá scéna bojiště a výklad velká dvanáctka, jak se vyhnout hádkám. Takže já si myslím, že to tam sedí, zase jak prdel na nočník. A přátelé 24. No, já jsem se koukal jeden rok na vánoční pohádku Štědro večer, jemu se mi teda nelíbilo. To je ale moje věc, že nějaký můj kritik promluvil. Ale pokud by se vám něco v televizi nepozdávalo, tak 24. prosince já mám pohádku na YouTube kanálu Luciana z dnešního pralesa Feckless Pír. Já věřím, že mnoho z vás ji četlo a mnoho z vás ji slyšelo. Nicméně poselství, co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli. Wow. Tak to teda nevím, jak okecám. No, brát to tak, že na Štědrý den přijde Luciano. Přemýšlím, jestli ho tam někde zatkli. Nezatkli. Přijde Luciano, co kdyby... Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? No a teď mi to jako chodí, že kdybych jako ležel v celé a neměl co dělat, no tak bych poslouchal Luciana. Takže... Ne, že jako nějaký konkurenční radní, že počínání. Ale když budeš ležet, nebudeš mít nic na práci, což nevím, jestli je dost pravděpodobný než Štědrý večer. Že předpokládám, ženy budou pít, smažit, uklízet a stromeček a děti a drdr. Ale kdyby někoho z vás zatkli, tak víte, že v celé si můžete pustit Luciana. A nebo se máte zamknout do pokoje. Byste měli klid. No a radnější, nedaří se ti to vysvětlit dobře. Možná, že byste mi mohli napsat do komentářů, co přišlo vaší trubkou teď k tomuhle poselství. No, co já musím všechno vykládat? Já tady celý rok vykládám, tak mi to vyložte vy pěkně. Napište mi, co vám k tomu chodí. K tomu Štědrýmu dní, k Luciánovi a k tomu poselství, co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli. No, možná byste mi to tam mohli napsat. Já si počtu. No tak to je adventní kalendář s Radnišem. Na věšteckém polštáři jsme si rozdělali čokoládičky, trošku jsme ten polštář, jak se to řekne, moulali, učokoládičkovali, tak doufám, že z toho máte radost, aspoň trošku z těch překvapení. No a jak říkám, po novém roce navážu tedy tam, kde tady skončím, takže to půjde od náhodné věžby a přes avalonský mandát, bookshelf a co dál? Bookshelf, Buddha Spirit, Coffee Break, Sám se skví,
co nám se skví. A pak tady mám už dovolenou. A pak tam zbývá ještě Nestraš, který měl být původně po novém roce, takže jsem rád, že tím nebudem začínat. Takže tím se posune trošičku dál. No, takže na co se těšit. Tak to raději ještě všechno řek. Tak a my se zítra potkáme v milosti. Milost, to by možná potřeba někdo, koho z ničeho nic zatknou. A? No, jsme na druhé straně kruhu, který se právě uzavřel. Tak jo, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.